Takže čaute lidi, já vás vítám u mého nového videa a dneska to bude série Brawl Stars a dneska tady budeme rankovat stůl a teď se to pustíme. Jak jste se měli? To by mě zajímalo. Tak. No tady já jsem si měl dát solíčka. Hraju to tady s Frankom. Jo, já psal pauzu od té perly, nebo co to bylo. A to trošku zvednu hlas. Dá ne hlas. Jde zase moc. Frank to tady dává za mě. Tak kde je? Kde jsou? Tam je Sandy. Sandy! Těžko nikdo. Třeba jak nikdo. Kámo, ty dáváš za mě, Franku. Já mám dát čtyřku z matematiky. Konečně. Kam doufám, že s tím Frankem bude dostat celý hru za sebou. Ach jak tady stůle, takhle. Ale ten stůl jako není úplně nejhorší brojle. Ty bročí jsme Zablo! A Spike. Tam do Franka bych si něj taky rád, ale už mám narankovaný. Kámo, ten Frank teď dělá všechno za mě. Invite, kámo nechce. Kámo, jestli to je nějaký kámo z mých fanoušků, tak sorry. Tak mi to napiš, ale... Jestli chceš, aby jsme spolu zahráli, tak musí dát odběr. Musí dát odběr a... Musí dát odběr, aby to nejrychlejší, ale... Mám dát odběr. Další jak to za mě. Dáš to za mě všechno, veď? To všechno zabiješ za mě. Tak já už mám hnedka 5. Mám pěkně hnedka za 5. To mám cápek 2, 5. No tak pojď. To měl být můj kill. Ten stůl má tak dobrý. Nikdo nechce. To. Nikdo nechce potkat na místo. Ještě splašený dík na Teď jsem musel nalevlet pana Stůjka.
Stůl za zahrádky. Mortis, tak to jsme v per. Takhle mám to. Tramtelala. Nechci říkat, ale mě emsky nepřipadá, jak kdyby byly tryhard. Konečně, kámo, to bylo super, super, super. Je ready. Ready, Dave. Dave, ready. Kámo, tak já jsem tady, já myslím, že zase všechno bude dělat za mě. Kámo, já jsem si myslel, že chodí jen za mnou. Jistě přesplašený egg na můj mobil se odezná. Kámo, já zabil se. Tak jsem se zabil. Kámo, k čemu mi to je? Můžu se vás prosím vás zeptat? K čemu mi to? Jako, k čemu mi to je? Kámo, to video se zase bude stříhat hodinu, já to tak vidím. Jo, to je zase s Mortisem, jak ne. Jo, natáčíme 7 minut, tak dobře. Jdeme přes 15, tak mě můžete uštěstit. Tak. No nemel. A začínají. Mobilka o můj. Jo, ty budeš. Víš to, jak ten stůl má hodně málo hlavek. Zabij. Prášky, jupí. Paráda, jupí. Tady sprejujeme, nevím, sprejujeme. Ne. A pojď, ne. Legend, kámo, já s takovýma lůzrama nehraju. Ach jo. Loser.
Bowser. Jsem nic neslyšel, takže v pohodě. No jasně. Flešky nenávidím a hlavně ještě na chův. To jsou moje největší nepřítel. Hej, takhle si nechtěl. Kámo, takhle toto baru jako free výhra vyšla. Ale poslední půjdeme do lobby a potom se uškrtíme. Kámo, ten Barley není takový šibr. Ale ten Barley má hrozně uklidňující hlas. Jo, kámo, ten Barley je dobrý. Myslím, že to bude nějaká šibka zvyše. Ale Barley mě tady potahal. Ta Barley. Tak jsem mu řekl zase, já už nevím. Jestli chcete video ze stand-off, tak ho máte na budu zase točit. Jdeme do lobíčka a potom se tak, tady to se vyzvednám. Děkuji. Jako každý level tady. Random star drop this. Tak, dobrý. Všechno jsme udělali a uvidíme se u dalšího videa se stand-off. Čus.